Letošní oslava studentství, nejen hudební festival Majáles, se kvapem blíží. A na rohu Jungmanovy a Vodičkovy ulice už dokonce stojí májka, kterou za účasti starosty Prahy 1 Oldřicha Lomeckého vstyčili samotní kandidáti na letošního krále Majálesu. Tím startuju tu oslavu toho studentství, toho celkového měsíce, který bude doprovázen spousty doprovodnými akcemi, které oni se účastí. To se nedá nepodporovat, místo je to naprosto ideální. Letos se nám to podařilo postavit o něco rychleji. Viděl jsem, že studenti zejména z těch technických škol to měli zmáknutý. Celkem je letos 5 kandidátů na krále. Každá z takzvané velké pětky vysokých škol vyslala svého zástupce, který nejvíc zaujal ve školním kole. Nevím, čím jsem zaujal, ale pomohla mi výrazně poslední disciplína, kdy se sbíraly podprsenky. Takže jsem nasbíral mnohem víc než můj protikandidát. Já se ničeho neobávám, alfa, že se mě obávají mý soupeři. Bude to tvořený ze 3 složek, to jsem správně pochopil. 25% budou královské disciplíny, 25% je hlasování na internetu a 50% je hlasování na místě. Takže by měl mít trošku fištron za ušima. Myslím si, že by se neměl bát čehokoliv, co při něm pořadatelé postaví. Samozřejmě teďka to vypadá spíš, že se soupeří, ale byl bych radši, kdyby to bylo prostě jedna velká party, je to oslava studentstva a jara, tak bych byl radši, kdybychom se to tak nějak užili všichni dohromady. Celkem na Majálesu, jehož hlavní program proběhne tentokrát v Letňanech, vystoupí odhadem 36 známých kapel a dalších 15 studentských. Novinkou tohoto ročníku jsou elektronické náramky, díky kterým bude celý festival bezhotovostní. Víc informací a vstupenky hledejte na praha.majales.cz.